Ja, mam baterki. To nie jest. To tam bóle. Čau, jsem z další videa a dneska tady máme historické video, kdy tady máme Markétu. Aj. Vím, že jste několikrát ji viděli možná na streamu, ale nicméně dneska tady máme speciální video, protože tady máme zase takový trošku menší unboxing, máme unboxing zase woodboxu a tady další unboxing, jak si přišel konečně nějaký balík od fanouška, takže díky. Dnes jsme to tady kecáme a pak jednou za minutu ani ne půl, to máš hotový. Normálka. Začneme dneska asi woodboxem. Ty to tady akorát momentálně ještě stříháš nějakou pásku, ale začneme dneska woodboxem, jako vždycky, a vlastně pokud nevíte, co je woodbox, tak je to prostě takový ten balíček, ve kterém vám prostě vždycky každý měsíc chodí nějaký figurky, nebo řekněme třeba triko nějaký, nebo něco takového. Už jste určitě viděli nějaký videjko ode mě, já jsem myslím, že dvě videjka. No a nicméně, pokud byste chtěli si ten balík objednat, tak když tak v popisku videa máte odkaz na něj a je to úplně jednoduchý, prostě na to kliknete a můžete si prostě ten balík objednat. A jdeme se kouknout, co v tom máme. Fajn, chceš to otvírat ty nebo já? Jo, klidně to otevřu. Tak otvírej. Bude zajímavý, ty krásno. Samozřejmě, pokud se vám bude video líbit a chcete další videjka s Markétou, tak dejte hodně lajků, když tady bude přes 1000 lajků, tak Markétu to určitě potěší. A samozřejmě nezapomeňte dát jí follow na Instagramu. V popisku videa má takhle hned na začátku její Instagram, tak tam hoďte follow, protože ona opět tady říkala, ne, ne, nedávej to tam a ne, prostě dáme to tam. Takže máme tady panáčka ze Strážcí galaxie. Jo. To je vypadá fajn, to krása. Celkem hezky. Počkej, já ho rovnou vyndám. Klidě. To je, počkej, to je Rocket. Uh-huh. Ještě i s Grootem. On jde nahoře Groot? Jo, jsem neviděl. Počkej, já to rychle vyndám, vytáhnu to. A jo, počkej, docela dost věcí tam je. To uvidíme potom asi. Ale počkej, co to tam? Ukaž to. Ale docela velká, jako popravdě musím říct. Jenom nechci to po... Jo, počkej, tam ještě páska, si říkám. Tak když rozbaluješ dárky, tak se s tím sereš? No ne, ale tak tady musím. No že, jo. OK. Tak. Ty krása. A já vypadá fakt suprově. Tohle co? Asi nějaká raketa? Možná nějaká raketa. Nevím. Nicméně, abyste ji viděli, tak vypadá nějak takhle. Ten Groot nahoře je fakt luxusní, jak tam řve s ním, ne? Podle mě na 100% zase řve, že I am Groot, nebo já jsem Groot, klasika. I am Groot. Aha. I am Groot. No! Nicméně je superová figurka teda. A co tady tak dál? Tak tady máme něco od Avengeru. To je s tím novým filmem, že jo? Infinity War. To vypadá jak Bubblehead. Počkej, takže jde Bind Box. Takže tam máš v podstatě vždycky jako jedno boxík. Abyste věděli, jak je tam malinkatý boxík, ve kterém vždycky máte na výběr třeba raz, dva, tři, čtyři. Počkej, 4x4, kolik je 4x4? 16. Tak 16 možných figurek tam můžete mít z této krabičky. A my máme Hulka. Oh, počkej, jak ta hlava. Jak se mu hejbe ta hlava. Ale počkej, mám to možná blbě nějak? Já nevím, možná trošku. Trošku na, já vím, že jako šikmo, trošku. Máme trošku retardovanýho Hulka, čiž ty lidi, jo? Tak trošičku hlava na stranu, ale jako OK. Zajímavý Bubblehead. A počkej, ty ruce se hejbou? Ne, nehejbou ne, se. Nehejbou. To je škoda. Tak tam máme nějakou placku s tankem. S tankem? S tankem. A víš ty, co to je? Ne. To je z takových těch starých her. Já teďko nevím, jak se to přesně jmenuje. Ukážu vám to, nebo počkejte, já to možná nejdřív vyndám, protože... Ze starých her? Jo. Já si tu hru pamatuju, ale já nevím, jak se to přesně jmenuje. Prostě byla taková 2Dčková hra, kde tam byl jeden chlápek, vždycky takový jako... Já nevím, nějaký
bojovník. No. A byly tam prostě takovýhle tanky. Fakt vím, že ten, ten tank tam byl. A jestli tam byly dvojkový nebo trojkový, ne? Nebude to ono? Osmičkový bylo letadlo. Abyste viděli tohleto. Jak co myslíš osmičkový? No to je jedno, to tak jedno. Aha. Nevím. Nicméně ten tank, vím, že to by bylo z jedné hry. Pokud si to pamatujete tu hru, tam, aby to nebylo tak přepálený, tak mi to napište do komentářů, pokud to víte, ale já teď nevím, jak se jmenuje ta hra boha. Pak tam máme takovýhle triko. God of War? No jo, no, má to takovou tu tematiku God of War, všechno koukám, že v té krabici, takže... Si myslím, že ho budu nosit já. Cože? No vidíte to? Skvělý, takže jsem přišel o triko, krása. A co tam ještě poslední, je to nějaká tabulka? Ukaž, co to je? Ale to vypadá suprově. To je normálně taková, jenom taková ta kovová destička. Takže se tam někam jako přišrovnout. No, abyste ji viděli. Taková ta kovová destička tam je. Docela zajímavý. Jak krabice vypadá ze mě celkem hezky. Tematika God of War, no. Takže si myslím, že fajn. To budeme hrát příští týden, neboj. Takže tak, tohoto by byla, tenhle ten měsíc, ten woodbox. A jak jsem říkal, no prostě každý měsíc máte jiný věci, můžete si vždycky těšit na jiný věci, takže tak příští měsíc doufejme, dostaneme další balík. Ale teď už tady máme... Tak tady máme od paninky Natálky. Ano, od Naty, ano. Ona říkala mi v tom na Instagramu, že prej, hlavně ať si zapamatujeme to její jméno, protože abych tam neřekl třeba... Abych neřekl jiný jméno, jsem říkal, no neboj Kristýno a... Promiň, já si, no nevím, tak si jsem si prostě... Nespomněl, ale počkej, tam ještě jiný balík. Že v tom máme krabici. For Vendelic, takovým hezký. Od Naty. No, to je ono, právě, že zapamatuj si moje jméno. Počkej, já dám tu krabici. Tak co tam máme? Samé dobroty. A jejda. Takže kyselé. OK, nějaký bonbonky. Já už to vidím, že já z toho nic nebudu mít, že mi to všechno sní. Krásný, tak ty si možná vezmu. No ne, to jsem zrovna chtěl říct, že ty mě chutnají. Pendreky, abyste věděli. Další kyselý. Počkej, a to jsou ty? To jsou tyhle ty proužky. Mm-hmm. Od Hariba, jo, ty mám hrozně rád, takže děkujeme za proužky, děkujeme. Tak, srdíčka. Srdíčka? To není. A ty bych ti třeba dal, ty mi jako nějak jakože... Tyhle ty Hariba zrovna nějak moc nemusím, takže já bych, ty budou markety. Pak. Co to je? Vextar. Jo, Vexty, no Vexty, jo, jasný. Jsou moc dobrý. Taky díky moc. Margotka. To bych chutná Margot? Jo. Tak to je tvoje. Tematicky tři vajíčka. Ještě na Velikonoce. A vždycky, co to je, jak patrona. Jak patrony do nějaký brokovnice, nebo moje brokovnice asi těžko, ale prostě nějaký zbraně. Zajímavý. Vajíčko. Má to popisek vajíčko. Rainbow egg. No jako jo, takový jedna malinkatý. A dobrý, to si pak taky určitě dáme, co? Pro princeznu Vaška. Ježišmarja. A to vím, že na té mi teda psala, že když taky to pro tebe. No, uvidíme, pak si to rozvíjím. A pak jsem zvědavý, co v tom bubble milku. To je nejlepší od milky. Jo, no tam ujíždí takže... totálně, teda musím říct. To je fakt jako nejlepší. No jako jo, abych se přiznal, já mě to taky začalo chutnat, takže. A pak žvejkačku, kolovou. To je taková ta huba buba, akorát ano. Jiná. To je kolová. Taková tak dokulata, zatočená. No teď mám dvě doma. Koupil jsem jí asi před rokem dvě velký růžový od toho huba buba. A ona to furt nesnědla. Já to ještě nerozbalila. Hrozený, prostě proč to kupuju? To je nějaký dopis. O, i básnička. A jejda. Fajn, tak ale tak básničku, tu básničku přečtem, ale tam to ostatní to si nechám pro sebe. To je pro mě. Ale počkej, tak tu básničku tu chci teda přečíst. Prej English level minus 1 milion, možná no 10 milionů, já nevím. Nevím, kolik těch nul tam, já to nechci momentálně číst, ani nicméně. Vašek na lavičce s mobilem v ruce sedí, náhle vykřikne, oh, YouTube teďka letí. Co natočit, něco má, něco tam, aha, něco tam, ok. Video natočil, na YouTube ho dal. Za chvíli první like a koment, Váša křičí, vždyť to byl jen moment. Vašek stoupá lajky, hantí,
A fanoušci mu stále více fandí. Prej, jsem holt retard, vedle toho napsáno. Jednoho krásného dne Váša 100 000 subs dosáhne. Krásný den to byl, Váša se možná i opil. Nejen jednou. Z hororu se nepodělej. Z hejtrů si nic nedělej. To jsem teďko nepřečil, já jsem myslel, že tam bylo kateru a nevím proč. Mám tě ráda, tvoje faninka Natka. Tohle je básnička za 5 minut. No to už docela jako čumem. Ty kraso. Jako, no já nechci nic říkat, ale já bych to teda nedal. My jsme tady ještě napsáno otoč. A psala Natis, Insta. Jo, mohli bychom tam dát její Insta, že ještě tam budete teďko snad někde mít napsáno její Instagram, můžete když tak hodit follow. A je tam takhle. You are the king, jako to není, to je přepálený, bože můj. No tak to tam bohužel asi neuvidíte, ale díky moc. To nevadí. Tak tady máme portrét, jmenu Vendaliho, moc hezký, povedlo se. Ty kráso, hej, ale já vím, že hodně dlouho jsem žádný takovýhle obrázek nedostal, musím říct, a je to Vendali's fakt super. Vendali's love, Vendali's life. No to teda nevím, ale ok, takže díky moc. A tak tady máme velký plakát s lucky bokama. Ještě čestka like, pro vášu subscribe. Hashtag Vendali Family, jo, to je taky ještě jeden. Jo, to je taky Instagram. Instagramová stránka jedna. Ještě taky můžeš hodit follow, díky. No, to bychom měli asi všechno. Koukám, že v té bedně už asi nic není, no. Ne. Ale to teda úžasný, že... Je to super. Si myslím, že asi děkujem hodně na ty. Máme aspoň nějakou určitou dobu co jíst. Takže asi tak, a pokud samozřejmě byste chtěli taky něco poslat lidi, tak dole v popisku máte adresu, kam můžete zasílat nějaký určitý věci, nebo nějaký, já nevím, jestli chcete poslat třeba jim pitomý dopisy, nebo prostě takovýhle balíčky, tak v popisku máte adresu, kam to můžete posílat, díky moc za to. A tohle bude asi všechno. Markétu už tady propustím, ona je úplně nervózní z toho. A my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Tak jo. Ahoj. Čus.